Estou-te a ver como é que está É hora, abri, a abri, abri. mostrar a level game. E isso é as nossas trecheiras, aí, velho? Não, isso é nosso trecheiro. Estaria, é o minha, Na polícia tem que ir nas trecheiras. Não tem que ir na polícia, isso é nosso trecheiro. Really? Jo, zalezl teďka, policajtka, policajtka, někdo tam běhal okolo a choukal se. 100% doši. Jdu tam, jdu tam. Jako já jdu první, pusně tam. To ne, že 70, vole, to je 100. Ok, Jako ok. já jdu první, Pojď, pusně pojď, tam. pojď. Jo, má čepici na hlavě. Jo, Jako za dobrý. tebou, v místnosti. Ne, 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 já se... Jo. To jsem já, Dave. To jsem já, Dave. Jí, Dave, to jsi mě zabil ty. Teď ti říkám, že jsem v policajce. Já ho viděl za stěnou, já střílel do ní a ty jsi střílel do mě, proč? Ty vole, a co máš mi na čep, na to, na hlavě? Yes, man. Good. Good zab ho, good zab ho, zab ho! Hey, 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 please, I'm friendly, man. Já nemám nic na hlavě. Měl jsi na hlavě čepice, vole. No ty jsi blázen. Tak se podívej na stream. Frešák běží po ulici. Či frešák běží po ulici. Dave. Dobrá, Dave. Zap toho freša... Píčo, ale můžu vzít, ty vole, to AKáčko, kurva. Zap toho, co je v té policajce. I'm friendly, don't shoot, please. Píčo, zap toho, oni říká, že je friendly, vole, čurák, vole, ven.